Já jsem skutečně tady vystudoval tu jejich akademii, ale na první ostrý kšeft mě vzali jenom do Brna. Říkali, že teprve, když tam jim neudělám ostudu, tak že pak můžu vystupovat i v nějakém opravdickém městě. Takže je to veliká věc pro mě, že jsem teďka tady. Já jsem sem právě chtěl vzít i přítelkyni, jenomže žádnou nemám. Ale jsem si říkal, že bych teda přijel s manželkou. Jo? A to... Na tom... Na tom není nic k smíchu, tu mám. Ale když jsem jí řekl, že to je v divadle, tak ona mi nevěřila. Jo, ona před měsícem mě zveš do gejbaru, jo, teď najednou divadlo, jo. A do toho gejbaru taky se mnou nešla, tam se zase bála, že budu tancovat u tyče. Ale dala mi dobrou radu, prej, když člověk vystupuje pro geje, tak si má vyhrnout košky, aby jako odhalil to zápěstí, to, že oni ocení, jo. Ale nešla tam se mnou. No, každopádně bylo to úplně normální prostě vystoupení, jak tady, jo, prostě oblečený v rámci Prague Pride. Já hodně sympatizuju s tou LSDBT komunitou a tak právě jsem... A bylo to navíc takovým jako hrozně významným baru, jmenuje se Heaven, jo, to znamená nebe, protože to je celý v suterénu. A tam člověk vejde z ulice, a prostě čeká takový nějaký ty úvodní zdvořilosti, že jo? A místo toho pije, jo? Prostě plný regály piju a takový, ale to není jako když... To není jako když na Valašsku, že jo? Všichni trochu piju, ale to jsou takový opravdu jako monstrózní obří, úplně až tak jako strašidelně... propracovaný, já nevím, čemu se to používá, jako asi orat by se s tím dalo možná, nebo rýt, jo. Já jsem z vesnice a u nás tam na hřbitově je taky jeden zarytý komunista a to byl taky pěkný čurák, takže to možná... Možná to je na to. No ne, nemám představu, do čeho by se něco takového vešlo, ale každopádně do toho dovnitř se vejdou tak 3-4 plochý baterky a ty s tím něco jako dělají. Já nevím, co já jsem se styděl zeptat, ale mají tam i jako jiný věci, jako kožený, různý postroje, takový ohlávky, třmeny prostě, v ní opratě, biče, tak jo, takový prostě chovatelský potřeby. Jo, a pak to mají filmy, spoustu filmů a na můj vkus teda jako dost odvážných filmů, jo, vždycky o nějakých dvou kamarádech, jo, kteří tak podle té obálky to s tím kamarádstvím dotáhli docela daleko. Jako, i vlastně se dá říct i hluboko. Ale není to tam jenom, jako, že by byly dva, tam je třeba ta švédská trojka, tam je, jo, ten Vyšegrádská čtyřka, ta... Klapzubová jedenáctka, evropská 27, prostě tak, co kdo má rád, to si vybere. No a potom jsou tam takový hrozně jako strmý schodiště, takový točitý dolů a tam teprve začíná to pravý nebe, jo, tam, protože tam je úplná tma, takový černý plechový dveře do dark roomu, jo. No tak jak si představujete nebe prostě, tak to tam zhruba vypadá. Na jeviště se jde po schodech dolů, protože jeviště taková jáma, v podstatě, ze který člověk takhle nahoru jako baví ty davy. A jak to začalo, tak asi do minuty jim vypliv mikrofon. A ten moderátor tady říkal, ať mu přinesou nový baterky a ten barman teda šel nahoru do těch chovatelských potřeb a přines ty baterky. A já jsem si říkal, ty vado, z čeho já si vyndal. A mi to dali do toho mikrofonu, ten mi pak dali do ruky a úplně musím říct, že jsem z toho neměl dobrý pocit. Jako. A nějak teda jsme tam začali a já asi po 3, 4, 5 minutách jsem začal mít takový pocit zvláštní, jaký jsem nikdy na stand-upu neměl předtím, ani potom. Mně se normálně začaly odkrvovat ruce. Protože jak jsem měl tady zaškrcený tou košilí vyhrnutou, jo, tak to tady začalo prostě tak se všelijak jako topořit a modrat a... Já jsem říkal, to je sorry, gejové, jako nic proti vám, ale tuhle tu svůdnou část toho vystoupení jsem musel ukončit. No, jako, hele, honorář za to nebyl,
ale říkali mi, že si můžu vybrat nějaký ten film, což teda jsem z díky odmít, protože já fakt nemám rád porno. Mně připadá, že to vždycky má takový jako slabší scénář. Je ta psychologická drobnokresba postav. Jo. Vždycky taková spíš jako povrchní. Já si prostě vlastně nikdy nedokážu žádného toho hrdinu zamilovat. Jo, tak nějak... jako aby mě opravdu záleželo na tom se dovědět, jak ten jeho příběh vyvrcholí. Jo. A i když je pravda, že v poslední době jsem si oblíbil takový ty skupinový výjevy, jestli víte, co myslím. Já jsem k tomu přišel úplně nedopatřením, protože mám kamarádku, která tancuje swing. A ona mě pozvala, já jsem si právě spíš jako myslel, že tancuje swing, a ona mě pozvala do nějaký tý tančírny a říkala, že mě to naučí, a já jsem říkal, tak dobře, ale jako nepůjdu tam jako úplný hovado, že jo, tak se prostě dopředu naučím nějaký základní kroky. A tak jsem si to zadal do vyhledavače, že jo, swingové akce, no a samozřejmě asi jako tušíte, co na mě vybaflo. Ale já jsem na to začal koukat. Já jsem úplně zapomněl, že jsem se chtěl učit tančit. A jednak teda jsem musel trochu jako přehodnotit ten vztah k té svojí kamarádce, ale jednak mě to vlastně jako zaujalo. A úplně uklidnilo. A já od té doby si tyhle ty videa prostě pouštím vždycky, když jsem nějak jako nervózní nebo ve stresu. A dlouho jsem přemýšlel, co to v tom je, co to má takový ten až jako meditativní náboj. A pak jsem na to přišel. Ono to vypadá jako betlém. Jo? Pohyblivý betlém. Víte, o čem mluvím, že? To je vždycky taková nějaká uzavřená společnost jen pro vyholené a to, takových lidí, co už jako od pohledu moc nemají co ztratit. A ty se prostě rozprostřou po nějakým objektu a tam vykonávají takový všelaký mechanický pohyby. A přesně tohle to mají v těch Třebechovicích vyřezaný z lipového dřeva. Jo, a já ty postavičky všechny poznávám. Prostě tam tesař tluče, že jo, to je ten řezník šťoucha, jo, ty pasáčci honí, akorát ta svatá trojka to má blbý, že jo, ty si ani nevrzli a už mají dítě, ale jinak je to jako velice obojí tak srovnatelně jako relaxační. A co ještě bych těm swingařům jako připsal jako zásluhu, že oni vlastně bojujou proti té energetické krizi, že jo, protože jim stačí vytopit jednu větší ložnici místo 30 malých a to mi přijde dneska důležitý, že jo, protože samozřejmě planeta se otepluje, i ta společnost se tak jako přihřívá. No. Ne, právě. Ale právě proto, myslím, že je velice jako důležitý, aby všichni ty teplosexuálové jako dostali všechny ty práva, který chtějí, po kterých touží a který já jim naprosto přeju a vůbec v tom nevidím žádný problém. Akorát upřímně řečeno nechápu, proč oni tak vehementně usilují o to právo na manželství. Jo, oni to nezažili, že jo? Oni nevědí, do čeho jdou, ale tak bych se sakra zeptal, ne? Kámo, ty jsi ženatej, tak co, jako od 0 do 10? Nějaký ranking, nějaký prostě průzkum? Ne, oni hnedka jdou jako do demonstrace. Teď, ale co to je manželství? To je stírací los, že jo? Většina fakt nevyhrává, jo? Tam v tý No, vy si víte. Tady nejste asi ve dvojici, víte, tam co... Ne, to je... Prostě v té emisi těch 4 milionů, jo, tam jsou 3 slovy, 3, který mají reálnou šanci vám změnit život k lepšímu. A ty, to vůbec není jako omluva pro ty miliony ostatních, který vám prostě jenom přidělejí nějakého člověka, jo, s kterým to pak prostě musíte vydržet nebo nějak vymyslet, jak se ho zbavit. Jo. Je to jako s autem, jo, prostě když je to nový, tak to funguje skvěle, ale do pár let děláte rozvody, že jo, když jako tady v tom příměru, kdybych zůstal, tak třeba pro mě
manželství, nebo teda vlastně už konkrétně jakoby personifikovaně manželka, že jo. To je taková jako kombinace zastaralý navigace, omezovače rychlosti a oslabovače řízení. Dokonce mi někdy připadá, že to je takový skoro až jako posilovač zpátečky, jo. To třeba auta vůbec nemají a my to doma máme. Nehledě k tomu, že nám občas i prokluzuje spojka, ale do toho vám celkem nic není. Takže z mýho pohledu vlastně mnohem humánější, nežli přiznat homosexuálům právo na manželství, by bylo zakázat ho heterosexuálům. Jo? Tím by se prostě vyřešila strašná spousta věcí. Takový prostě mladý, zamilovaný, oblblej páreček by přišel na tu radnici, že jo? A prostě láska nebeská, my musíme k sobě a to. A nějaký rozumný úředník by jim prostě řekl. Ale to, my už to neděláme. Jak jako, co neděláte? Prostě my patříme k sobě. Ty sňatky, to my už neděláme. Víte, ono to bylo hrozně poruchový. No. Lidi si stěžovali. Oni dali dost peněz za to, aby se mohli vzít potom všechny ostatní peníze za to, aby to nějak udrželi v chodu. Pak se zadlužili na zbytek života, aby zas mohli od sebe. Naprosto nerentabilní projekt. Nemůžete chtít po panu starostovi, aby se pod něčím takovým podepisoval. No. A bylo by to prostě vyřízený. Jo? Tady by se ušetřilo za práci těch úředníků. Zvýšilo by se HDP, že jo? Úplně by zmizely spontánně některé nežádoucí společenské jevy, třeba tchýně, že jo? Nebo odpadly by takový ty všechny dilemata ohledně předmanželského sexu, no protože kde není manželství, tam logicky není ani nic před ním, že jo? To řeší hodně třeba věřící lidi, jestli jako můžou, nemůžou, ale tyjo, teprve až když se uzavře to manželství, tak vzniká ten jako retrospektivně ten předmanželský sex. Do té doby to není předmanželský sex, ale to je normální šukání. Prostě a to je úplně v pohodě, o tom se vůbec v Bibli nic nepíše. Já jsem si to ověřil, já jsem si zadal normálně to do fulltextového biblického vyhledavače. Jo? Pod š. To slovo tam vůbec není. Tam je akorát šalamou. Jo? V Polsku to hodně řeší. Já jsem jel před časem přes Polsku autem, poslouchal jsem rádio a tam prostě rozhovor s Vojtkem a Kašou, jo, což jsou takový jako dva, kteří jsou význační tím, že spolu chodí, ale nespí. Jo. To prostě v Polsku stačí na to, aby z vás byla celebrita, zvali vás do govoru v Zlán a tam prostě se vás hodinu vyptávali, jak to děláte, že to neděláte. Jo. A ta Kaša tam velice jako energicky říkala, že věc je z těle jiných možností, jak vyrazit sebe navzájem miłość než sex. To Vojtek i já například, my kiedy chceme vyrazit sebe miłość jeden do druhého, to my například pozmívajeme načinia. Jo, rozumíte, když my si chceme jako vyjádřit navzájem lásku, tak třeba umejeme nádobí. Kráso. Já kdybych umyl nádobí pokaždý, když dostanu chuť na sex, tak do dvou roků vyschne želivka. Takže přátelé, ano, lidská práva všem, ale s rozmyslem. Díky.